Krásný noče, dalšího Renaultího videa. Takže co tady máme? Startujeme lagunu. A zdánlivě se zdá, že bez problémů, protože takhle parádně jede, ale že si rozsvítíme. Ale poznáte za chvilku, jaký to bude. Co to je za rány? No, tak to si ukážeme ve videu následovně. Stala se totiž ta poměrně příjemná věc. Tady pravo vzadu takhle upadlo. Ten tlumič, co tady nahoře, mělo držet tady a tady. Samozřejmě. Takže ten tlumič je tam jen tak, jakože na volno. Takhle si tam něco prostě dělá, takhle si tam nějak hýbe. No ale nedrží na svém místě. No teda vzhledem k tomu, že to není úplně tak, jako to, na čem by ta náprava sama o sobě držela, tak vlastně takhle zvenku to vypadá normálně úplně stejně jako na druhé straně. A vlastně úplná nouzovka by byla ho prostě sundat a jezdit bez toho. Bylo by to, jenom by to víc prostě, jako šlo by to víc natvrdo, by tam nebyl ten tlumič. No ale není to úplně takový elegantní řešení. Takže co s tím? Nabízelo se řešení, buď tam něco prostě navařit, co by se našlo doma, nebo existuje takový díl z Polska, který má tam prostě, kde je přímo na to dělaný. On stojí asi nějaký 1300 Kč s poštou a takhle by to šlo vyřešit, drželo by to. No, jenomže auto končí stejně tak v 7. měsíci technická. Takže to jsou takový další náklady a chtěl by to samozřejmě trošku vyspravit i esteticky ty věci, co se tady různě dějí kolem dokola, aby to nebylo úplně ghetto už z 5 metrů. Jo, což znamená prostě tady ty věci takhle na té karosery, tak to dát nějak jako dokupy, hlavně teda tohleto na té straně. No, ta druhá je taková jako trochu lepší, ale taky jako samozřejmě jsem tam něco, jo, a hlavně dali dole. No a nakonec to dopadlo tak, že jsem zkusil dát teda na internet inzerát a objevil se několik variant. Hlavně jako... Tak co ho najde? Jak to se utá žáček. Co vůbec je za to za odtahovku? To je sprinter nějaký, ne? Jo. Jo. Starý sprinter. Nějaký ex-polskej. Tak se měj, lagunu. Z videa už je jistě patrné, že laguna dnes odjela na poslední cestu. Proč jsem se rozhodnul pro tohle tu variantu? No, zaplatili bez problému požadovanou částku za auto a je to bez starosti. Dostali jsme papír o likvidaci, dostali jsme peníze. No a není to tak, že teď se s tím někdo vydá někam přes republiku, někde se mu to po cestě posere nebo něco, nebudeme se tady prostě s někým dohadovat, nemusíme řešit prostě úřad, přepisy a tak dál. Takže vlastně se to nabízelo jako takový nejvíc elegantní řešení a vzhledem k tomu, že je právě potřeba řešit jiné věci, jiné auta, tak se hodilo to, že rychle uvolněné místo, můžeme se věnovat dalším nějakým divokým projektům, tak to si ukážeme zase příště. Tak děkuji za sklidnutí a budu se těšit u dalších videí.